přátelé, byl to dlouhý den, jsem hrozně unavený. Víceméně jsem ho skoro celý strávil hledáním Pepíčka. Pozorně koukejte, dnes jsou to takové dvě videa v jednom. Takže uvidíte, co je nového. Tak ahoj přátelé, jsem z Bindě. Víte, to jsem vám první říct. Přijela za mnou jedna hodná paní, až kousek u doma žlic bydlí. Dovezla mi nějaký spacáky, vlhčený obrovský, krozanty, rukavice a tak dále pro lidi na ulici. My jsme dneska hledali tady v Lounech, jsme v Lounech a našli jsme tady pána, jmenuje se Honzík, je to tak? Honzík? A to taky Honza. No, ty jsi Honzík, říkám, a já jsem z Bindě, ale Honzík má něco za sebou, to je jasný. Svěřil se mi, že má dokonce od cizího 14 let, ale takový byl život prostě. Ten život není někdy růžový, a tak to prostě bývá. Život, to sami jsme ho potrhali, jo. Přesně tak. Ale Honzík přiznal, mně se líbí, když je někdo upřímný, že to bylo kvůli alkoholu, že hodně pil, tak samozřejmě byly s tím spojeny problémy, ale už nepije, nebo málo, je to tak? Jsem tam si dám pivo. A tak to si dá každý. Nebudeme si to nalhávat, hodně lidí se tváří, jak nic nedělají a přesto chlastají, hulej a fetujou a tak dále. Takže jsme Honzíkovi tady dali spacák, nějaký ty krozanty a vlčený brousky. A Honzík je na ulici půl roku, je to tak? A blíží se zima, takže to mi je líto. Co teď? Co budeme dělat? Potřeboval by si stan, Honzíku? Já mám v garáži stan. Hodil by se ti stan? Hodil. Takže přátelé, já sem ještě jednou přijedu za Honzíkem, aby s tím spacákem nespal jenom na nějaký holý zemi a dostane stan, protože ho tam mám. A zkusí si najít nějaký solidní místo, protože mi říkal, že kdekoliv si ustele, tak ho víceméně policajti vyhazujou, je to tak? Ne. Dokonce tady kousek... Polili ho smradlavou vodou. Polili ho smradlavou vodou. Myslím si, že to je zbytečný, že ať je to, jak to je, tak by se mohlo nabídnout třeba něco k jídlu nebo k pití, ale ne někoho polivat smradlavou vodou, akord třeba, když se nemá kde usušit a je jasný, že ten člověk potom rychle nastydne, už jsou chladné večery, prostě se to nedělá. A kdo tohle udělal, tak si myslím, že je pěkný dobytek, to říkám rovnou. Honzík říkal, že nemá už žádný příbuzný, je to tak? Protože bratr si podřezal žíly, nebo co jsi říkal? Máma umřela, táta taky. Takže nemá nikoho. A neodsuzujme lidi, kteří mají něco za sebou, protože on si to odseděl. On zaplatil tomu systému a tomu státu těma 14 lety za to, co udělal. Takže on to má už za sebou. A proč bychom měli do nekonečna odsuzovat tyhle lidi? To ne. On si odpíkají trest. Jo, takže. On si ho poctivě ten trest odpíkal. Prostě ten... Buďme k sobě upřímný. Kdo z nás něco neprovedl? Samozřejmě, když je něco hodně špatného, tak je to špatný, ale on za to zaplatil, přátelé. Takže my zkusíme nějakým způsobem Honzíkovi pomoct, aspoň tím, že mu dovezeme ještě ten stan. Já ho budu monitorovat, abych věděl, že je v pořádku, že už ho nikdo nepolivá vodou a že žije, protože jsme tady jenom jednou na tom světě a nemusíme odcházet brzo zbytečně. Honzíku, ty jsi říkal, že máš dceru, je to tak? A co? Radonici. A co holka, ona tě nechce vidět nebo neví, že jsi na ulici? Neví, ty se stydíš jí to říct, viď? Třeba by ti pomohla? Ona to ví, že jsou na ulici. Bývalá. No a kolik je dceři? Kolik je holce let? 9 bude. Je malá holka ještě. To je smutný. A když není babička, maminka, tak nějaký, neříkej mi, že nemáš nějakého kamaráda, který by tě třeba mohl k sobě vzít. Co všechno žena těch chlapců. No jasně, oni si nechtějí přidělávat. Který mají rodiny, takže jako nemůžeš tam jít jako a jo, otravovat je nějak. Jako, mají co dělat sami ze sebou. Jo. Prostě. Dobře, pracoval jsi? Jsi něčím vyučený? Zedník. Zedník. Tak zedníků je přece vždycky málo všude.
Jenomže já to, víte přátelé, vy říct, hodně lidí mi píšete, proč ten člověk nedělá. Ono, je to hrozně těžký. Já dovolte mi, abych to trošku vysvětlil. Ne, nehorší, že to zpracovat a nezaplatit. A to už jsem slyšel hodněkrát. No. Představte si, že si najmete, nebo nějaký člověk si najme tady Honzíka. O, hodně podnikatelů jsou samozřejmě taky vychcánci. Takže ho využijou, on třeba týden odmaká a nedostane zaplaceno. A co má ten člověk dělat s tím podnikatelem, který má ty peníze? Co má dělat, když nemá ani sílu, aby se nějakým způsobem někam z něho na dostal? Hledej ho někde na Slovensku. Takže ono je to hrozně těžké. Samozřejmě, když ten podnikatel je vychcanej a vidí takového člověka, tak už to ví dopředu, že mu nezaplatí. Protože si řekne, hele, ten mi nic neudělá, to nějaký bezďák. Když to někam nahlásí, tak je mi to prostě uprdele, protože mu to ani kdo neuvěří. Takže je to hrozně, hrozně, hrozně těžký. A já to do jistý míry chápu. Takže to je takový trošku příběh Honzíka. Ještě jsi říkal Honzíku příjmení, prosím. Jak se jmenuješ příjmením? Válek. Honza Válek, Jan Válek. A kde tě najdu příště, když přijedu příští víkend? Tady. Tady? Domluvíme se, že se tady setkáme třeba zase do 4 hodiny přibližně. Budu tady. Buď tady, já přijedu. Takže sledujte, protože já to splním. Tak ahoj Honzíku. Taky, díky. Ahoj. Takže ahoj přátelé, jsem Zbindě. Zbindě Karuby. A jsem v Postolo pro teď. Nic měl zámky. Jsem tady jednou točil. Víte, jsem tady proto, jsem tady už po druhý, abych to učesnil, že hledám Pepíčka, bezdomovce Pepíčka, Josefa Cukra. Dokonce jsem se ptal několika místních obyvatel, jestli ho neviděli, protože už 14 dní není v nalezení. Dokonce jsem byl i na městské policii, nemohl jsem se tam dostat, bylo tam telefonní číslo, tak jsem tam zavolal na mobilní telefon a bylo mi řečeno, že už ho taky neviděli, ale že měl vstupit do nemocnice, ale to vím, to mi taky říkal. Neví o něm nic, řekl jsem jim, že se bojím, že někde může být třeba mrtvej, protože víte, v jakém byl stavu, že je to invalida, na tom vozíku daleko nedojede, nevím, prostě se po něm slehla zem a jsem z toho fakt špatný. Nevím, co mám dělat a doufám, že, protože věřím, že ta zpětná vazba funguje, že se mi nějak poptáte, nebo že to zkusíte, nebo že mi zkusíte nějak pomoct a zjistíme to společně. Třeba někdo nějaký informace máte, třeba se to nazdílí mezi místní lidi a někdo bude něco vědět. Ještě mi bylo řečeno, ať zavolám v pondělí na místní sociální správu, kde by mohli něco vědět, protože Pepíček si chodil nebo jezdil pro důchod. Tak snad. A jinak nevím. Šmejdil jsem tady v okolí, byl jsem i na tom vlaku nádraží, kde údajně přespává v té zastávce. Jsem tady dneska po druhý. Byl jsem i v Lounech, kde jsem si myslel, že někoho najdu, možná i Pepu, protože kdyby byl v nemocnici, tak asi v té nejbližší, a ta je v Lounech. Nevěřím tomu, že kdyby byl v Mostě, jak mi původně říkal, že by se ho tam nechali, protože tam odsaď ho vykopli. Takže by na to muselo být hodně špatně, ale někdo by mu tu pomoc musel zavolat. A já nemám prostě žádné informace. Takže snad mi pomůžete a uvidíme. Každopádně koukejte na kanál Zbyněk na ruby. Mám vás rád, říkám to vždycky.